No to tady ukradl botu někdo. Moje rvačka o botu. Tamhle je druhá. Zavolejte jedna. Dobrý. Na sluníčko, míčko. Oni neposlouchají. Udělej. Tak. Tam nahoru. Využijte přetáčení do zatáčky. Vidíte, se naklánilo víc, tak bude do zatáčky. Jo, budeš jim tam už muset sebrat. Nebo mu ji rozeberou. Nerozeberou. No právě. To nedá. Tak tady mám delší jako. To by se s Tankem nikdy neudělal takovou doložku. No ale kam jdete z obydva? Nech mi to. Kam ty jdeš? Nekousej mě. Dorka? Dorka? Koukni se do kamery. Jednou karpatovou. Nebo jednou karpatovou. Ještě ne, natáčím rvačku. Ale mohla bys k tomu třeba říkat, kdo se pere, aby... Jo, tak kdo tady leží? Dafinka. Dora má pantofly. Jo, to není Dora, ne, Dora je tady. Aha, Dafinka a Dolinka tady leží. Finka s Dolinkou. Jo, tamhle se pere Dýna s Donou. Máme vidět bílej a... Naloží kytičky. Dýno. Dobře, minulo. A doby ukořistil botu. A už ji nedáme. To tam bude mít nohy. No, nevím, sežer. To říkám, že to lítají kousky. Tam dorazila Dora. A Dorka se vykoupala, nějaká mokrá. Vyjmej ti pantofle. Tak, Jaro. Nějaký ty peníze dám. Tady se točí lepší. Ne, tady se točí lepší. Ale jsme takové, jak bych dali, protože na samou oprava ty další. Tak, Musím dát to bez ostatní. vítěz.